Zdar nazdar, kapitáni. Dneska se spolu podíváme na recenzi německého prémiového křižníku 9. úrovně s názvem Siegfried. Loď je dostupná ve zbrojnici za research body nějakých 47-48 tisíc, už si nepamatuju přesně. Ale v zásadě dva resety linií, pokud máte dvojnásobný bonus. Obecně musím říct, že je to poměrně dost úsilí získat tady ty prémiáky za research body. Otázka, jestli se to vyplatí, ve hře je spousta devítkových prémiáků, který jsou stejně dobrý, ne lepší, takže záleží na vás, pokud vám vyhovuje herní styl z typu první polovinu hry snipit, jelikož Siegfried má velmi přesný děla, k tomu se dostaneme v pozdějších fázích recenze, a v druhé fázi hry někde něco pušnout, protože máte samozřejmě sekundárky, je to v podstatě asi jediný křižník, který se může chlubit delším dosahem sekundárek, a máte torpéda, máte hydro, takže a bitevkový děla, takže v nějakých pozdějších fázích hry se dá celkem úspěšně se Siegfriedem i pušovat. Jako vždycky se mrkneme na statistiky, podíváme se na kapitána, moduly a tak dále a tak dále. Začneme pancířem, tam není extra nic moc zajímavého, spříč 27 mm, což u těch těžkých křižníků a těch vyšších úrovní je zase standardní hodnota. Paluba 30 mm, takže HSPM je reálná hrozba, protože 30 mm je myslím málo na to, aby to vůbec šetrovalo 203 mm hečka. Takže damage z heček budete dostávat hodně. Hodně často, protože můžete šetrovat pouze věžema, že jo. Superstruktura je taky dost velká, případně tím bočním plátem. A navíc ta vrchní část bočního plátu je pouze 90 mm. A ta část je hodně široká, takže i v plný penetrace s AP granátu, pokud vás trefí bitevka, nenutně vám nemusí prostřelit tady ten silnější plát a trefit citadelu, ale i ta zvýšený bok lodě dokáže požírat velmi, velmi vysoký damage z AP granátu, to znamená uhlování je samozřejmě v Siegfriedu základ. Jinak Siegfried se může chlubit takovým základním turtlevekem. Vidíte, že tam je nějaký zkosení, ale rozhodně to není, ten pancíř není dostatečně silný na to, aby vás uchránil před vycitadelováním, takže ukazovat bok pouze v nejkrajnějším případě. Občas dokáže Siegfried překvapivě podingat, občas požerete hodně vysokou salvu, nebo jako s vysokým damagem, hodně záleží i kam se samozřejmě ta loď, která na vás střílí, trefí. Budeme pokračovat dál. 62 850 HP, 37% ochrana proti torpédům, respektive redukce poškození, což se hodí hlavně proti letadlovce. Samozřejmě HPček a pancíře máte na křižník poměrně dost, ale torpéda budou vždycky bolet, takže nespolíhat na to. Co se týká děl, taková hlavní prodejní artikl na Siegfriedovi 6 380 mm děl, v podstatě se jedná o děla z Tirpice nebo Bismarcka, chcete-li, který mají ale brutálně zvýšenou přesnost. Odpovídá tomu i tady to číslo té maximální disperze, ale myslím si, že i Sigma parametr lepší a obecně jsou to jedny z nejpřesnějších děl ve hře. Výhodou je samozřejmě mít bitevkovou ráži na křižníku, že často můžete překvapit nejen nepřátelský křižníky, které vám ukážou bok, ale i bitevní lodě, protože pokud jste hráli Tirpice a Bismarcka, tak největším problémem těch děl je samozřejmě kromě nízký ráže, kdy nic moc neovermečnete, i velmi špatná přesnost, zatímco penetrace je celkem rozumná, když už se něco trefí, tak většinou ty damage nejsou špatný a to je u Siegfrieda celkem pořešený tou zvýšenou přesností. Takže na děla se dá celkem spolehnout. Reload je poměrně dlouhých 23 sekund. Na druhou stranu říkám, v těch dělech je poměrně dost velký potenciál. Penetrace na Hčku 95 mm, 34% šance na zapálení a na APčku 11600 maximální damage. S dostřelem 20,6 km, ale děla se dost pomalu, otáčí celých 35 sekund. Takže v skutku děla z bitevní lodě posazená na křižníku s tím, že teda máte násobně zvýšenou přesnost například proti Tirpicovi a Bismarckovi. Co se týká sekundárek,
V té konfiguraci, ve které Siegfrieda jezdím 9,1 km, myslím si, že tam mám modul na třetím slotu. Pokud byste chtěli zvýšit ještě přesnost hlavních děl, je samozřejmě možnost si vzít upgrade na ty hlavní děla, sekundárky nechat jenom takovou legraci. I tak je dosah celkem slušných 8 km. Takže jeden z mála křižníků, který dokáže využívat sekundárky nejen jako mem, ale i trošku v reálu. Na druhou stranu těch sekundárek není nějak extra moc. 14 kousků v 7 věžích po dvou. Může se to hodit v některých situacích, například proti DDčkům. Občas se něco trefí, ale rozhodně bych samozřejmě ten křižník na sekundárky nestavil anebo na ně nějak nespolíhal. To každopádně. Tak, co se týká torpéd, standardní německý torpéd s losem 6 km, rychlostí 65 uzlů a s damagem 13 700. Bohužel ten alpha damage z těch torpéd není nějak zázračný, takže i na blízko, pokud trefíte všechny čtyři, tak uberete nějakých mezi nějakýma 30 až 40 tisícema HPček, a to prosím pěkně musíte trefit všechny. Takže nějaký YOLO torpení bitevek je spíš otázkou toho, jestli ta bitevka má dost málo HPček na to, abyste těma torpedama dorazili. Proto jsem říkal na začátku na nějaký YOLO akce, nějaký pušování, spíš až v nějakých pozdějších fázích hry, když jsou ty lodě nakousané. Ale samozřejmě kombinace bitevkových děl, jakž takž sekundárek a těch torpéd dokáže být nablízko velmi nepříjemná. Navíc tomu přištěte Hydro a Siegfried je celkem silná loď na boj nablízko. A zároveň i na dálku, díky těm přesným hlavním dělům. Špatná není ani protiletadlová obrana, na to, že se bavíme o německé lodi. Pět flaků není zázračných, ale je tady na té lodi celkem silná medium range aura, která má dosah 4 km s damagem 329. Zbytek je na té short range auře a 102 damage na té nejdelší, s dosahem celkem slušných 6 km. Paradoxně, jak říkám, Siegfried má lepší AAčka než většina tady těch německých high-tierových bitevek. A ačkoliv to není úplně tak trhač letadel jako jiný lodě, třeba na nevíce třeba Zuma, ale rozhodně se dokážete celkem rozumně ubránit a nějaký to letadlo sestřelit. Samozřejmě mluvíme o osmičkových letadlovkách, desítkový letadlovky si s váma pořád můžou dělat, co chtějí. Máte teda možnost vybavit si protiletadlovou baráž, ale myslím si, že u Siegfrieda je vhodnější volbou německý výborný hydro s dlouhým dosahem, myslím, že na 6 km. Už máme to nejlepší, je to tak 6 km, lodě 4 km, torpéda. Manévrovatelnost. Je to na úrovni bitevního křižníku, ve hře jsou rozhodně rychlejší lodě, co se týká maximální rychlosti, s lepším poloměr otáčení. A když se podíváme, třeba se nabízí srovnání s Alaskou, kde pak ji mám. Maximálka o něco nižší, poloměr otáčení na podobný úrovni, kormidlo o něco rychlejší, takže řekněme, co se týká pohyblivosti na úrovni ostatních devítkových bitevních křižníků, a concealment je slušných 1,9 km, což je zase někdo maličko lepší než Alaska, kde mám kapitána, myslím, že Alaska je na 12,2 km. Takže schopnost překvapit nepřátelské křižníky, kdy máte concealment na to, abyste se dostali celkem rozumně blízko k boji, do boje, k pancíř, který dokáže, pokud se naúhlujete něco podingat, občas vás zachrání ten turtleback. Třeba křižníky budou mít trošku problém vás citadelovat do boku, bitevky samozřejmě ne. Takže poměrně silná loď na všechny vzdálenosti na začátku hry, velmi přesná děla s dostřelem 20 km a v pozdějších fázích hry ideální loď na push a s nějaký souboj na blízko dorážení bitevek torpédama a tak dále a tak dále. Plus rozumná protiletadlová ochrana, která není naprosto úžasná, ale celkem doplňuje tu loď jako celek. Co bych vyzdvihnul nebo naopak nevyzdvihnul
Přesná děla z bitevky, bohužel to sebou nese i samozřejmě takový mínusy jako dost vysoká neúčinnost proti torpedoborcům, protože nemáte DPM-ko ani počet děl na to, abyste mohli nějak účinně bojovat s torpedoborcema. Sice ta přesnost to trošku vynahrazuje, ale pořád jsou to bitevkový děla, takže hromada overpenů. A nejste ideální lovec DDček, to v žádném případě. Navíc se spolíháte na AP granáty, protože hečka zase nemáte DPM-ko. A ani ta šance na zapálení, ani ta alpha damage na těch hečkách není vůbec zázračná vzhledem k tomu kalibru. Takže hečka střílet spíš v nouzových situacích, když už nic jiného nezbývá, vaší hlavní municí by rozhodně měly být AP granáty. A tohle to všechno samozřejmě ústí v to, že pokud se dostanete do situací, kde musíte bojovat s nepřátelskými torpedoborcema, všechno, na co střílíte, je naúhlovaný. Nemáte možnost se přemístit v nějakým rozumným časovém horizontu, navíc, jak jsem říkal, ta maximální rychlost taky není úplně ultra mega zázračná, tak to může být trošičku problém. Můžeme si teda Siegfrieda ještě vylepšit vlajkou na rychlost, kdy se dostaneme na 35 uzlů pro rychlejší se přesouvání po mapě, ale celý vlastně kouzlo Siegfrieda je v nějakým rozumném positioningu hledat boky nepřátelských lodí, přesouvat se, vědět, kdy přestat střílet, uhlovat se a tak dále a tak dále. Co se týká kapitána, myslím si, že jsem si dělal kapitána přímo na Siegfrieda, je to tak. Priority target nutnost, preventive maintenance, máte dvě dělové věže vepředu, nechcete přicházet o torpédomety, obecně ty děla nemají nejtlustší pancíř, občas se stane, že vám je vyřazena nějaká ta dělová věž. Expert loader kvůli rychlejšímu přepínání mezi hečkama a APčkama, pokud víte, že na vás někde vyjede DDčko, může to být velmi užitečné, stejně tak jako incoming fire alert, protože pokud někde zůstanete bokem, že jo, nebudete vědět o nějaký salvě přes nějaký kopeček a tak dále, můžete se rychle poroučet ke dnu. Takže je to takový, řekněme, safe build, protože tenhle ten skill není úplně nutný, ale dost to pomáhá vašemu přežití. Potom je nutností rozhodně Expert Marksman kvůli rychlejšímu otáčení lových věží, hodí se rozhodně Adrenaline Rush kvůli lepšímu DPM, Super Intendant kvůli extra healu a hydru, samozřejmě Concealment. Za poslední body jsem volil Jack of all trades a High Alert kvůli rychlejším opravám, protože jste bitevní křižník, požáry trvají déle než na normálním křižníku, takže požáry můžou být dost velkým problémem pro Siegfrieda. Proto jsem volil takovouhle kombinaci. Druhou možností by bylo vykašlat se na Incoming Fire Alert a Expert Loadera, protože většinou stejně budete chtít střílet ty APčka právě. A ještě se vykašlat na High Alert a vzít si Fire Prevention, případně ještě by možností byly základy přežití. A pro ty nejvíc odvážný by i radiolocation nebyl špatný skill, protože hlavně v pozdějších fázích hry vám může hodně usnadnit rozhodování. U Siegfrieda je celkem široká škála možností, jak toho kapitána postavit, takže nevidím tady žádného úplně ideálního. Navíc teda tohleto je kapitán, který ho používám na Hindenburgu, takže je to takový mixnutý trošku s Hindenburgem dohromady, ale říkám, tady zrovna u toho Siegfrieda je to jedna z mála lodí, kde těch možností, co si vzít za kapitánský skilly, je širší. A ta paleta těch možností, tak jsem to myslel, přeskakuju trošku v myšlenkách, ale tohle teda to rozdělení skillů, kterého jsem nakonec zakotvil. Co se týká modulu, větší odolnost hlavních dělových věží, na druhém slotu delší dobu trvání hydra, případně pokud nechcete investovat, v pohodě je určitě i Engine Room Protection. A na dalším slotu je na vás, jestli chcete zkusit takový jako polo sekundárkový build, který taky často vozím, respektive ten modul, nebo ještě zvýraznit přesnost těch děl. Zase záleží na vašem herním stylu. Pokud se cítíte víc do pušování, doporučuji tady ten modul na ty sekundárky. Pokud chcete střílet spíš z dálky a spíš snajpovat křižníky a tak dále, rozhodně doporučuji spíš tady ten modifikaci zaměřování na přesnější děla. Na dalším slotu rozhodně kormidlo, protože většinou hrajete na větší vzdálenosti. Kormidlo
vás může zachránit. Na dalším slotu concealment rozhodně a na posledním slotu rychlejší přebíjení hlavních dělových věží, protože jak jsem říkal, to DPM není zázračný a váš základní dostřel 20,6 km si můžete ještě vylepšit spotovacím letadlem a dostřel na Siegfriedovi rozhodně není problém, takže celkem bez diskuze právě mod na rychlejší přebíjení. Hydro už jsme zmínili, je to německý hydro na 6 km. Spotovací letadlo taky jsem zmínil a heal veskrze standardní, co se týká bitevních křižníků. Tak, to by bylo, co se týká teorie, asi všechno. Projeli jsme kapitána, moduly, a jinak samozřejmě zapalovací vlajky nemají smysl. Rozhodně vlajku na HPčka, vlajka na rychlost, vlajka na reload consumable, může být i vlajka na sekundárky a na lepší protiletadlovou ochranu a veškerý ekonomický vlajky, který máte. Vozím i vlajku na detonaci, protože už se mi stalo, že jsem se Siegfriedem vydetonoval, ale nutný to asi úplně není. A vozím teda jako ubytovek vlajku proti, ne proti, ale na zkrácení doby hoření. Tak, to bylo k teorii, dá se říct všechno. My jsme si shrnuli herní styl z začátku, to takovej sniper křižníků, i třeba i bitevek nižších týrů, Visking, George, Nelsny, obecně sedmičkový i osmičkový bitevky na větší vzdálenosti do boku není moc velký problém vycitadelovat, pořád máte dělat šeho z Bismarcka slash Tirpice, do devítkových bitevek už to zase až tolik nefunguje, ale takový věci jako Musashi Iowa, který zase nemají tu citadelu nějak extrémně chráněnou, pokud se dobře trefíte, tak je možnost citadelovat i tyhle ty bitevky. A v pozdějších fázích hry ideální loď na pušování do kepů, dorážení bitevek torpédama. Největším problémem, jak jsem říkal, dost neschopnost boje proti torpedoborcům a obecně nízký DPM, takže žádný zapalování se moc nekoná. Pokud na něco musíte střílet hečka, tak je lepší vůbec přestat střílet a přemístit se. Protože Siegfried samozřejmě nejvíc těží z boku, ať už křižníků, tak bitevek. A obecně není to čistě damage dealer, spíš takový APčkový sniper. A potom teda close, nebo brawler, řekněme, souboje na blízko, využití torpéd, těch sekundárek a obratnosti například v soubojích s bitevníma loděma, které jsou samozřejmě méně obratnější. Vy máte bitevkový děla, máte torpéda, máte sekundárky, máte hydro, takže je to takový mix vlastností, který dobře zvládnout není úplně jednoduchý. Určitě nečekejte nějaký zázračný hry po pořízení té lodě, ale čím díl tu loď budete hrát, tím víc si najdete ty příležitosti, jak se Siegfrieda dostat maximum a musím říct, že loď je to zábavná, hlavně kvůli tomu, že se s ní dá pušovat. Není to nějaký kempení jako třeba s Azumou na 20 km, tupý zapalování, mačkání tlačítka, dá se se Siegfriedem i celkem občas tvořit hra, hlavně pokud jste high tier na nejvyšším týru, to znamená v nějakých sedmičkových, osmičkových hrách. A za mě loď zábavná, rozhodně třeba zábavnější než Alaska, která je pro mě jenom sezení za ostrůvkem. To neznamená, že loď je nějak extrémně silná, myslím si, že celkem dobře vybalancovaná, odměňuje přesnou střelbu, odměňuje dobrý pozicování na mapě, vědět, kdy pušnout, kdy naopak utéct, přemístit se. Rozhodně velmi náročná loď na hraní. V tomto ohledu je třeba Alaska daleko jednodušší, protože vám stačí si sednout někde za ostrůvek a podle toho, jak se situace vyvíjí, buď je dopředu nebo couvat, u Siegfrieda musíte být daleko obezřetnější, co se děje kolem vás. Nemáte samozřejmě radar, nemáte tak dobrý AAčka jako Alaska, ačkoliv myslím si, že nejsou úplně o moc horší. A použil teda nízkou schopnost boje proti torpedoborcům, ale obecně celkem dobrý mix vlastností a myslím si, že Siegfried je vybalancovaná loď na svém týru a pro ty, který ji ocení, dá se říct i dost zábavná. Tak, to bylo k teorii všechno, mrkneme se na nějakou živou hru. Takže dostáváme se do živé hry se Siegfriedem. Tuhle hru jsem vybral kvůli tomu, že za A tady budou dobře vidět AAčka, bude tady dobře vidět, jak je Siegfried náchylný na hoření a na požáry, obecně na HSPM a i celkem dobře vidět přesnost těch děl. Jinak tahle hra je z
modulem na delší dosah sekundárek, jestli se nepletu, ne úplně na ten, na tu verzi s přesností děl, takže ta přesnost těch děl na ty vyšší vzdálenosti se s tím modulem ještě trošičku zlepší. Tady jsem dostal přes čumák evidentně víc, než bych si asi zasloužil, protože jsem byl rozumně neuhlovaný. Nejspíš mě tam ta trefila ta Minnesota z C7. Jinak já tady samozřejmě podle minimapy vidím, že je tady u kepu blízkavice, takže vyhodnocuju, jak se k té situaci připravit, nějak jako postavit. Nechal jsem si nabitý APčka, takže se snažím ještě tady někde udat, což se myslím tady stane u té Minnesoty, a přebiju na Hečka, pokusím se vyrazit na tu blízkavici. Takže nabijím Hečka, samozřejmě i volba munice, že jo, pokud víte, že budete bojovat s torpedoborcem, je velmi důležitá. Není to jenom jako tupě střílet, samozřejmě APčka na všechno, ačkoliv jinak ta loď je primárně APčková. Takže samozřejmě pouštím hydro a zkracuju vzdálenost tak, abych tady překvapil tu blízkavici. Blízkavice tady byla zabíčovaná v ostrově, nevím, co tady úplně vymýšlel. Chtěl tam asi se natočit tak, aby mohl případně rychle vyjet z nějaký takovýhle situace, ale teď se tady snaží zajet za ostrůvek místo toho, aby jel rovně a ujel mi z range, takže s trošičkou štěstí na dvě salvy se tady podaří blízkavici dorazit. Teď to sice ještě nebude úplně likvidační ta salva, ale dva požáry způsobí to, že samozřejmě blízkavice dohoří, protože blízkavice použila opravu na tu první salvu. Jinak tuhletu hru jsem vybral z toho důvodu, že je hodně nablízko. Nějak jsem se moc nezaobíral tím snajpováním z začátku a hned od začátku jsem se cpal do kepu. A budu tady krásně vidět AAčka na té lodi, protože letadlovka je tady hned za ruškem, nebo přijede tady za růžek a v podstatě většinu hry bude lítat tady po mně. Takže nějakým jednoduchým výpočtem, jaký má blízkavice dostřel torpéd, se mi tady podařilo to odcouvat a samozřejmě snažím se dostat do nějaké situace, kdyby mohl využít ty 380 mm bitevkový děla, dostat se do boku nepřátelským lodím. Takže já to tady malinko pošoupnu, než se začne zase něco dít. Trošku nezvykem, tohle byla jedna z prvních her, co jsem se Siegfriedem hrál, protože ho nemám zase úplně dlouho, je, že ty APčka nemají sice takový obloučky jako třeba u Alasky, ale taky nejsou z nejrychlejších, pokud jste zvyklí třeba na hraní ruských křižníků, tak samozřejmě ta rychlost těch granátů není zase tak zázračná. A samozřejmě pokud budete střílet slabě pancéřovaný cíle, jako třeba tenhle ten flint, a netrefíte se přesně na úroveň hladiny, tak je to i taková dobrá výrobna overpenu, protože tyhle ty děla začínají dobře fungovat až u cílů, který je dokážou odjistit pojistku, nemá to žádný short fuse, jako třeba britský lehký křižníky a tak dále, nebo některé britské bitevky a další lodě. Takže vybírat si obezřetně cíle, ono obecně Siegfried, pokud jste top tier, tak střílet a APčka do flintů a dalších lehkých křižníků, který nemají moc pancíře, není moc účinný, protože většinou je budete pouze overpenovat, pokud se netrefíte opravdu hodně přesně, a ty děla spíš vyniknou při střílení třeba bitevek. Tak, teď se tady žene středem Jean Bart, což je samozřejmě taková ideální šance pro mě. Obecně jsou tady dvě bitevky bokem, že jo, plus flint, takže vycítil jsem tady samozřejmě příležitost a trošku tady ten push narušit. Tady tu salvu jsem úplně nepochopil do toho Richelieu a asi jsem špatně zamířil. Ale je to taková ideální situace na nějaký push, že jo, do boku. Využil jsem vysoké rychlosti a i toho, že vlastně na začátku hry jsem se nacpal agresivně ke kepu a snažím se tady pomoc našemu týmu tak, že vyjedu tady těm lodím do boku, donutím je se uhlovat, trošku začít zmatkovat. Samozřejmě Jean Bart úplně asi nebude chtít přetáčet dělat na mě, když má před sebou další tři nebo čtyři lodě, takže
takový ideální čas na to tady pushnout. Jak jsem říkal, snažil jsem se hlavně v začátku hrát Siegfrieda hodně útočně, protože že jo, torpéda, sekundárky a velký děla. Využívám tady skalky, aby mě nemohl farmit ten Flint se smoku a pomáhám se s likvidací Jean Bartha. Torpéda mi bohužel úplně neklaply, protože Jean Bartha situaci pochopil a stihnul se včas vyhnout. A začíná už fáze letadlovko, pojď po mně, protože letadlovka se tady mezi tím přiblížila, kousek tady za ty ostrůvky. Myslela se, že tady už asi ten enemy team to nějak pušne, takže se dostal blíž, než by bylo záhodno, a bude mě tady otravovat zbytek hry, aspoň uvidíte, jak fungují ty AAčka. Na druhou stranu si myslím, že tady ten push byl celkem dobrá volba. Mohl jsem tady střílet, že jo, ty lodě do boku a přispět tak tady trošku k demolici toho enemy týmu na Ačku. Jinak samozřejmě, pokud to dostanete nějaký větší fokus, pořád jste křižník, takže ještě s přispěním letadlovky ty HPčka mizí rychle, musím se tady trošičku sklidnit s tím pušováním a trošku se dohýlovat, proto jak jsem říkal, daleko vhodnější je na začátku hry hrát Siegfrieda jako nějakýho snajpera na větší vzdálenosti, snažit se vychytávat boky a až potom začít pušovat, trošku si šetřit HPčka, nehnat se dopředu úplně tak moc, jako to tady předvádím já. Navíc teda tady hlavním problémem je právě ta letadlovka, která se rozhodla celkem asi logicky tady jít neustále po mně. Naštěstí, jak jsem zmínil, přístavu celkem silný torpedobalt vás často zachrání od floodingu, který bych teď velmi rád dostal. A já v tuhle tu chvíli jsem si uvědomil, že tady nemůžu sedět za tou skalkou, jinak by mě ta letadlovka dřív nebo později dorazila, takže se snažím trošku vydat dopředu, ale ne zase nějakým YOLO způsobem, potřebuji si počkat na healy, trošku se dohýlovat, než přijde nějaký ten finální push. Tady váhám s dorážkou Čapájeva, možná jsem předmířil teď výjimečně, možná trošku i moc, ale letadlovka mi zase vyhnala z úkrytu, takže snažím se dostat trošičku do pohybu, aby to ta letadlovka samozřejmě neměla tak jednoduchý, a pokusit se vytlačit tady zbytek těch lodí. Naštěstí se podařilo dorazit Kansas a Flint už tady taky dlouho nevydrží a já se tady pokusím ještě dozbavit toho Čapájeva, ale myslím si, že se úplně nepodaří, protože teď to bylo dobře vidět, Čapájev se začínal točit směrem ven, takže bohužel, ale zase kvůli sledování minimapy vím, že letadlovka je tady, že u toho Bčkovýho kepu. A co může být zábavnějšího, než dojet si pro letadlovku, takže zase s přispěním těch healů, kde jsem trošičku spozdil ten push, se snažím dostat k té letadlovce. Navíc mi tady hodně pomáhá, že jo, i ten build, co jsem ukazoval v přístavu, rychlejší nabíjení oprav, abych mohl rychleji hasit požáry, případně floodingy, a zůstat tak v boji o něco rychleji. Ono si tady zůstalo i Minnesota, to je troška nevýhoda hraní tady okolo toho Bčkovýho kepu, kdy na vás vlastně můžou lodě z obou stran. A s troškou štěstí jsem se té salvy vyhnul, stejně tak jako dropu z té letadlovky. A teď už přichází ta odměna za to aktivní hraní, že jo, tady okolo toho Bčka a tu snahu trošičku pushovat. A s velkým štěstím teda, kdy jsem na 3269 HPček, se tady podaří dofarmit, nebo ne dofarmit, ale v podstatě sfarmit celou tu letadlovku. Zase, co se týká penetrace kalibru děl, tady na tyhle ty vzdálenosti je to celkem za odměnu. A i s přispěním jednoho torpéda a ještě jedný APčkový salvy se letadlovku podaří dorazit. Takže to bylo k Siegfriedovi, tady už se to moc nestane, protože samozřejmě po likvidaci letadlovky už to tady dál nepřežiju, nestihnu se schovat před tou Minnesotou, která si tam zůstala na růžku. Navíc mě samozřejmě s velkým štěstím zapálí ještě letadlovka na cestu a pomstí se mi trošku a hra pro mě končí. Ale za poměrně
nechci říct krátký časový úsek, protože to bylo přece jenom 10-12 minut, ale viděli jste, Siegfried pořád byl v centru dění, pořád se tam něco dělo, nebylo to jenom hloupý snajpení někde na dálku, proto mě ta loď tak baví. Dá se s tím něco i potankovat, trošku zaškodit, věsit si do flanku, něco vycitadelovat, pomoct. A pomoct vašemu týmu nějakým aktivním hraním. Viděli jste i slušně, jak funguje protiletadlová obrana 33 sestřelných letadel, vzhledem i k tomu, že ta letadlovka na mě lítala valnou většinu hry. Tak, to bylo k Siegfriedovi všechno. Pokud se vám jeho herní styl líbí, neváhejte, za mě lepší loď než Adžír, který má trošku menší kalibr děl a horší sekundárky, a jinak je to myslím stejná loď, ale pokud nechcete utrácet research body, tak i Adžír není špatná volba, pokud vám vyhovuje takovejhle nějaký herní styl a chcete hrát křižník, který se dá hrát aktivně a na blízko. Tak, k Siegfriedu všechno, mějte se a zase někdy čus.